Ďakujeme Indianu z Budějic! Přátelé, máte se pořád tak dobře jako my? Ještě líp se máte než my. No, OK. Ne, to není možný, není možný. To není možný. Parto, my si dáme jednu ze starších písniček. Ta písnička, kterou si dáme, tak nás doprovází prakticky celou dobu, co hrajem. Zatím ještě nebyla vyšouknutá. To je tedy 650 písniček, musíte si jich třeba 20 vybrat na ten koncert. Tak vybíráme někdy, to nemělo srdný, ale tahle ta se pořád drží. Dáme si písničku, která se jmenuje And track, every metal and track, every GM USA, všechno je pro nás OK. Vystupujem TV show, zastupovaný osou, a komu se to nelíbí, a nebude to líbí. Vezíme se BMW, nezdíme se MHB, máme nosí BBB, a pak aby na LCD. A někdo po nás FBI, jenom on to trochu znaj, a protože měl THC, nosí se to zbrojnice. Jestli si tě jsi, kdo jíčí dole se mnou, takhle vyzývám kruh mi pravda. No tak co s tím dělám, jestli si tě jsi, malící doma šampona, takhle vžívaj nohy kata, nic si neudělaj. Pojďte se na mnou! Nekupujem, já jau, a nebereme, a nebolí nám, a všechno je pro nás OK. Myslím si tě se, na jíčí do naše vole, tak protože ven krok vypadá, no tak co s tím dělám se. Myslím si tě se, na jíčí do naše vole, tak protože ven krok vypadá, nic jim jen na posle.